U každé války, jak jsme již zvyklí, musíme zkoumat nejenom příčinu, ale i záminku. Příčina je nám všem jasná. Styček Adolf, který stále touží po větší a větší moci a rasové čistotě, se snaží postupně... Co mi tady, pane Šonský? Sorry, byl jsem si pro kafe. To je nehorázné! Za našich časů bylo všechno jinak. Neměli jsme žádný Google ani Wikipedii a přesto jsme věděli, jak dlouho trvala 30letá válka. Hrozné, naprostý nezájem z vaší strany. Tak studenti, kdo z vás ví, kdo je náš největší přítel? Kosíku? Kapitalistická společnost. To budou učiteli. Sednout. Teresko? Sovětský svaz jsou druhou učiteli. Vidíš, Kosíku? Z ní si ber příklad. Kosíkovi to je rodina za prodanců. Chováte se jak banda nevycválených pavijánů.